Tak, hezky, Vikičku, šikula. A pojďme na tuto dlouhou trať, jo? A malou tě bude dole chytat, jo? Tak. Sám ne, Vany. Jeď s ním prvně. Tak poprvé budete spolu, jo? Ne, ne. Jedeme. Dobrý. A teď půjdeme po zadku, jo? Pojď, Vicky. Pojď, Vicky. To si blízko. To si. No.